Tak vážení přátelé, chtěl bych vás pozvat k poslouchání a účasti na dalším panelu, takže prosím, jestli byste se mohli posadit, abychom mohli začít. Náš panel věnovaný populismu je, jak vidíte, bohatě naplněn, což může svědčit o letčems, mimo jiné třeba o tom, že je to téma, ke kterému lze přistupovat z mnoha různých úhlů a téma, které ve veřejném prostoru rezonuje a možná bychom se k němu měli nějak vztahovat. Diskuze bude potom po všech pěti příspěvcích společná, takže pokud vás něco zaujme, neváhejte učinit poznámku a vznést potom dotaz na konci po posledním příspěvku. Prvním referujícím bude doktor Karel Šima, který působí v Ústavu hospodářských a sociálních dějin Filozofické fakulty Univerzity Karlovy. Mimo jiné se zabývá teorií a metodologií historické vědy, což se výrazně projevuje v jeho textech, ať už se jedná o festivity století 19. nebo festivity soudobé. V loňském roce vydal společně s dalšími kolegy monografii o kultuře fanouškovských magazínů a s imperativním názvem Dělej něco, subkulturám se v současné době věnuje. A zda je, či není fanouškem, příznivcem osoby a literární tvorby Vlastimila Vondrušky, představí v příspěvku, který má pro změnu názvu Tři tečky, jak vidíte, jako historik vím. Takže předávám slovo, pane kolego, řečniště je vaše. Dobré dopoledne, dámy a pánové. Já moc děkuji organizátorům za to privilegium, že můžu mluvit jako první v tomhle panelu a vlastně následovat po keynote speeche Wolfgang Einsteina, která obsahovala řadu myšlenek, otázek, které nám pořád ještě určitě rezonují v hlavě a já se teďka pokusím teda zdaleka ne takové šíři, ale na velmi malém prostoru zaměřit se na dílčí otázku té současné kultury paměti, a to je populismus, populistická historie a její charakteristiky, a to na příkladu života díla Vlastimila Vondrušky. O Vlastimilovi Vondruškovi bylo z kritického hlediska už napsáno docela dost. Neplatí to úplně o tom, že by to bylo vydáno. Ještě řada textů nebyla vydána, ale napsáno poměrně dost. Jenom pro krátký přehled, jaké vlastně kritické reakce vyvolalo jeho dílo. Petr Krojc už v 90. letech se snažil vyvracet nepřesnosti a omyly, které se dopouštěl Vondruška v popularizačních pracích. Miloš Kadlec potom zase z jiného břehu vyvracel Vondruškovy manipulace v publicistice, v sérii článků na serveru Manipulátoři. Michal Stehlík v krátkém blogu kritizoval používání historických analogií jako zavádějících v případě Jana Huse. Václav Bažel, Martin Šorn ve svém článku v Dějinách současnosti kritizovali zneužívání autority historika pro politickou manipulaci ve jménu hodnot, které oni sami taky kritizovali. Článek Kateřiny Sixtové je vlastně jakousi kritikou mediálních strategií ve vztahu ke kultuře vzpomínání, které využívá mimo jiné také Vlastimil Vondruška, a ty dvě nevydané práce Štefan Segy se věnuje Vlastimilu Vondruškovi v rámci své knihy o politické korektnosti v literatuře, kde se právě snaží ukázat, jak manipuluje Vondruška s tím, co je to, co to může být politická korektnost. A Martin Šorn v článku, který má také snad brzo vyjít, dává Vondrušku do kontextu takzvaného medievalismu, to jako, řekněme, zobrazování středověku ve veřejném prostoru a snaží se o kritiku role historiků ve vztahu k populistické historii. To jsou různá, to je taková škála různých reakcí a já se k tomu, jak reagovat na populistickou historii, vrátím v závěru.
Nejprve bychom si měli asi říct, proč u Ondrušky mluvím o populistické historii. Já jsem si proto využívám trošku voluntaristicky jeden takový teoretický přístup k tomu, jak definovat populistický diskurs. Těch různých teorií a konceptů jsou samozřejmě desítky a politologové by o tom tady mohli určitě diskutovat hodiny. Nicméně já vlastně z takových instrumentálních důvodů jsem si vybral příspěvek Rogersa Brubakera, který se věnoval nacionalismu ve střední a východní Evropě a který přišel vlastně s tou myšlenkou, že je potřeba populistický diskurs vidět na dvou osách. Nejenom tedy to, co bývá většinou jako základ té definice, to znamená ta osa moci. Je to tam dost malý na té obrazovce. Osa moci a prestiže vzdělání, to znamená ta opozice lidu versus elity, ale také na ose vnitřního a vnějšího vůči nějakému společenství. A tady potom rozvinul takovéhle schéma, kde ukázal, jak v rámci toho populistického diskurzu jsou reprezentovaní různí aktéři. Máme tady samozřejmě ty jakoby pozitivní a negativní aktéry, protože ten populistický diskurs je normativní. A z tohohle hlediska to můžou být například pozitivní, hlavním tím pozitivním aktérem samozřejmě ten lid, který je chápán jako plebs nebo jako uzavřené společenství, a například tím negativním a ohrožujícím aktérem toto společenství můžou být nějaký globální elity a kosmopolitní kultura a tak dále. Mně tohle přijde jako velmi jako dobře využitelné schéma právě na nejenom beletry, ale i publicistiku Vlastimila Vondrušky, protože nám umožňuje vlastně hledat ty aktéry jak v té beletry, tak třeba v té publicistice a hledat vlastně způsoby, jak ti aktéři jsou zobrazovaní. Samozřejmě to znamená, populistický diskurs v díle Vlastimila Vondrušky samozřejmě nacházíme především v tom, jak jsou zobrazováni tzv. Obyčejní lidé. Jsou to většinou aktéři, kteří jsou popisováni v nějakém historickém kontextu jako lidé, kteří žijí své obyčejné životy. Většinou jsou to naplněné jakoby starostí o rodiny, ať jsou to už ty Vondruškovy velmi populární epopeje, husitská epopeje, Křišťálová, tak to jsou také do značné míry další díla historické beletrie a ostatně i v některých případech i práce nejen historické, beletristické. To znamená, tady se často kontrastuje vlastně ten život obyčejných lidí a ten život velkých takzvaných dějin. Vstupují do toho jako jakýsi obzor, jako jakýsi rámec panovníci většinou, teda v tom středověku, raném novověku, že jo, což jsou buď ti dobří panovníci, anebo špatní panovníci, a pokud jsou to ti dobří, tak to jsou ti vůdci, kteří vycházejí nějak z lidu a proto mají, proto legitimně mluví v jeho jménu, jak to nazývá Brubaker. A tito panovníci často v těch starších pracech, třeba v té přemyslovské epopeji, jsou to dokonce jako hlavní aktéři toho beletristického zpracování, ale jsou tam i negativní postavy, které jako nezasluhují tady tuto roli těch správných vůdců. Poměrně vlastně a okrajově se tam nacházíme aktéry, které by populisté viděli jako ty zkažené elity, i když v některých třeba i detektivkách najdete tu zkorumpovanou českou šlechtu třeba. Ale často se tam objevují jako významné postavy, dokonce ústřední postavy, naopak takový příslušníci vzdělanostních elit, kteří
velmi jako znají svět a mají recepty na všechny problémy. Takže tady vlastně je něco takového ambivalentního, k čemu se ještě dostanu. Co je podle mě zajímavé, tak jako tu roli toho globálních elit, globálního kapitálu a moci v jeho belicistice hraje církev. Že v tom středověku a raném novověku jako významná globální moc je něco, co tam zasahuje a je tam prezentováno velmi negativně. V čistě říkám jako populistickém tónu, jako něco, co zvnějšku ohrožuje to uzavřené společenství lidů. Co je pro ten populistický diskurs charakteristické? Celá řada znaků. Jo? Ale když se podívám třeba do té literatury, do těch autorů, kteří o tom psali, tak píšou o závažných nepřesnostech, někdy omylech, nesrovnalostech, ambivalentní pozice Ondrušky vůči některým tématům. A Jiří Smolcal v jednom publicistickém článku napsal dokonce, že Ondruška je mistr vágnosti. A Martin Schoen mluví o záměrně vágních předpovědích. Takhle ta ambivalence, vágnost se tam často objevuje a já se pokusím teďka ukázat vlastně velmi krátce tenhle charakteristický rys na tom, jak Ondruška prezentuje postavu historika či vědce a jeho autority. Budou to dvě jeho knihy beletristické, u jeho publicistických prací by to šlo udělat jakoby triviálně, bych řekl, ukázat tenhle znak, a který se mnohokrát opakuje, ale možná v té beletrie to bude zajímavější. První kniha je z roku 2005, méně známá, Strana štěstí a ne první parlamentní defenestrace, což je taková aluze na Haškovy dějiny strany mírného pokroku, mezi zákona. Nicméně ta obsahuje, to znamená, jsou to jakési dějiny strany, ta zápletka je jednoduchá, nebudu tím zdržovat, nicméně obsahuje úvod a závěr, kde se jakoby autor vyslovuje z pozice toho historika, který píše o dějinách té politické strany. A tady se v tom úvodu se objevuje celá řada nádherných jako citátů, které parodují práci historika jako vědce. Jo, já z časových důvodů a taky protože je to tam příliš malé, tak nebudu úplně citovat. Jenom jakoby vám to tady promítnu a zkusím to jenom shrnout. Tam ukazuje, jak jsou vlastně historici zbytečnými vědci, protože se pořád pídí po původu a ten původ hledají dál a dál a píší o tom tlusté knihy a jediné, co je zajímá, je získat na to granty. A v tomhle smyslu jsou historici směšnými postavami jako vědci vlastně, protože nic nepřinášejí a především nic nepřinášejí pro ten lid, jo, protože jejich knihy čte maximálně tak jako 30 lidí. Tady vlastně v tom úvodu je to jednoznačná parodie na to, jak funguje věda, jak funguje historická věda. Pár citátů, tady knihy, které se prodá 30 výtisků, že jo, tak to je směšné z hlediska toho Ondrušky, zvlášť když on tvrdí, že prodal skoro 2 miliony knih, že jo, tak to. Takže on si jako paroduje tu pozici historika. Mám to tady. V závěru dokonce ukazuje, že jako z pozice toho pisatele, že příslušník té strany štěstí ho přesvědčí násilím, teda, že se má vzdát historie a že se má věnovat radši beletrii. Takže on se, ta hlavní postava toho autora, se tady vzdává vůbec jakoby téhleté práce jako nesmyslné, protože je pod vlivem politiky. Druhý příklad je Kronika zániku Evropy, která je vlastně takovým historicko-dystopicko-utopickým románem na 700 stranách.
Co je ale tady pro nás důležité, že je jeho hlavní postavou, která umírá v polovině knihy, je Adam Wagner, což je sociolog ze sociologického ústavu, který v roce 84 v Londýně přednese konferenční příspěvek o George Orwellovi a řekne, jak to sedí na ten komunistický režim. V zápětí ho kontaktují příslušníci STB, kteří ho donutí ke vstupu do KSČ a tak trochu se s ním zpřátelí ten STBák a zjistí, že to je strašně jako chytrý vědec, který všechno ví a všechno zná a nechá si od něj napsat analýzu stavu tedy komunistického režimu, ve které ten Adam Wagner předpoví, že přesně teda v tomhletom roce ten režim skončí, jo? Na základě vědeckých údajů. Ta postava dál jde dějem 90. lety a je tam spoustu různých epizod a zápletek a tak dále. Nicméně on postupně se tam stupňuje zmiňování toho, řekněme, islamistické hrozby v Evropě. A Adam Wagner pořád mnohokrát zmiňuje svoji předpověď založenou na teda svém vědeckém znalosti společnosti o tom, že dojde k úplné islamizaci Evropy, rozvratu všech politických systémů a tak dále. To tedy v roce 2019 nechá jako svůj testament své rodině a ve zbytku knihy si všechno naplňuje, tak jak on to předpověděl, jo, díky své vědecké erudici. Takže máme tady jakýsi kontrast, dokonce kontradiktorický bych řekl, co se týká postavy vědce, historika. Na jedné straně výsměch vědcům, historikům jako nepotřebné elitě, která se zabývá vlastně zbytečnými problémy. A současně tady máme figuru vědce, historika, v těch publicistických textech se to odráží v takovém tom jako historik vím, což tedy není jako už v tuto chvíli ani tak citát samotného Vondrušky, ale facebookové stránky, která se takhle jmenuje. A tuhle autoritu vlastně Vondruška používá jak pro své hlavní postavy, tak často i pro sebe v tom publicistickém. To je publika, figura vědce nebo historika, který zná dokonale zákony společnosti, dokáže předvídat, kam se to bude vyvíjet a vlastně zná minulost a proto zná budoucnost. Já si myslím, že tohleto je, a tohle je můj návrh, jakoby teze, že to je hlubší problém teda populistických diskurzů, než že by to šlo jenom o ambivalentnost nebo vágnost, ale že jde o antinomičnost toho populistického diskurzu. Když vezmu klasickou definici Kanta, tak antinomie je vzájemně se vylučující a přitom dobře zdůvodněné tvrzení. Ta tvrzení jsou v rámci těch populistických diskurzů srozumitelná, nejsou vlastně protichůdná, jsou dobře zdůvodněná, ale vlastně jsou kontradiktorická, tak jak jsem ukázal. U Kanta vlastně to byl problém klasické metafyziky, jednu minutu. Kantovo řešení bylo, jak si rozlišit smyslovost a rozvažování v tom uvažování našem, tedy empirickou zkušenost a rozumový úsudek. Já se vlastně tady ptám, jestli nás může Kant poučit v našem reakci na populistický diskurs. Jestli nám může pomoct podobné rozlišení na fakticitu a interpretaci, když reagujeme na populistický diskurs. Nejsem si tím úplně jistý, myslím si, že když se budeme pohybovat právě pouze jako na rozlišených polích fakticity a interpretace, tak se s populistickým diskuzí nevyrovnáme, ale nechávám to jako otázku do diskuse. Děkuji za pozornost. Děkujeme za nabídku interpretační. Kolegyní, která vystoupí nyní, je Kristýna Proučková, doktorantka Ústavu politologie Filozofické fakulty Univerzity Karlovy. V současné době také spoluřešitelka projektu v rámci výzev START. Zabývá se reprezentacemi, politickými reprezentacemi, jejich nevolenými formami v současné době, v éře digitálních médií, sociálních sítí.
A téma, které je badatelsky velmi oblíbené, téma Pražského jara v našem panelu, jednak zařadí do vybraných teoretických rámců, které si sama zvolila, a jednak na tomto příkladě ohledá pojem populismus, takže na Pražské jaro se podíváme trochu jinak, než jak jsou historici, ostatní humanitní vědci a asi i pamětníci zvyklí. Takže předávám slovo, řečniště je vaše. Dobrý den, já děkuji za slovo a děkuji za slovo, současně děkuji za příspěvek předřečníka a zároveň bych ještě velmi ráda tady poděkovala keynote speakerovi. Ta přednáška byla jako skutečně, nenapadá mi ten lepší výraz než thought provoking. A já vlastně v tom svém příspěvku, jak už napovídá tady ten jeho název, tak se budu pokoušet tematizovat dvě problematiky, které se obvykle nevyskytují pospolu. To první je společenský fenomén populismu a tou druhou je historické období, kterému říkáme nejčastěji dnes Pražské jaro. A budu se tady zamýšlet nad tím a snažit se i nadzvednout otázku, zda by některé z teorií populismu nemohly, a možná překvapivě, představovat perspektivu, díky níž bychom mohli určitým dimenzím toho politického procesu Pražského jara nějak hlouběji porozumět. V současné veřejné debatě totiž nese výraz populismus téměř výhradně negativní konotace. Poněkud odlišná situace ovšem panuje na poli politických teorií, kde představuje pojem nanejvýš ambivalentní. Přístupy jednotlivých autorů k jeho studiu se liší jak ve východistích, tak v hodnoceních. Někteří označují populismus za ideologii a pátrají po jejím obsahu. Nyní se soustředí spíše na jeho diskurzivně performativní rovinu a populismus tak například považují za politický styl. Jedni spatřují v populismu hrozbu pro současnou demokracii a nahlížejí na něj jako na jeden z fenoménů, který deformuje. Jiní naopak pokládají jeho určité podoby za možnou emancipační strategii a taky cestu k posílení demokracie. To, co tyhle přístupy často spojuje, je to, co už tady vlastně zaznělo v předchozím příspěvku, že nějakým způsobem tematizují hranici mezi lidem a elitou. V tomhle příspěvku ale ve zkratce představím inovace, které kdysi pro studium populismu přinesla poststrukturalistická diskurzní teorie Ernesta Laclaua. Ta je sice v některých aspektech poněkud problematická, ale možná také právě proto inspirovala i nějaké jeho další promýšlení. Následně se pokusím nastínit, a jistě ne neproblematicky, jak by tyto inovace mohly posloužit ve studiu některých ambivalentních historických momentů, jež bývají v historiografii i v té veřejné paměti vlastně pokládány za zlomové. Podle Laclaua unikal populismus dlouhou dobu těm definicím politických teoretiků, neboť se jej jako nedařilo uchopit nějakých racionalistických kategoriích. Často ho redukovali na pouhou retoriku, degradovali na fenomén manipulativní a mezi jeho vlastnosti řadili págnost, neurčitost, vyprázdněnost, to, co tady vlastně před chvílí zaznělo. Ta Laclaua inovace spočívá v převrácení tohoto chápání. Ukázal totiž na skutečnost, že populismu neporozumíme, pokud budeme nadále tyto vlastnosti považovat za tu iracionální úchylku od společenské reality. Raději bychom si totiž měli položit otázku, zda ta vágnost populistického diskurzu není naopak nějakým jako věrnějším odrazem té sociální reality, která je sama o sobě neurčitá a vágní, ambivalentní. A tím, že jsou tedy vágnost, neurčitost, vyprázdněnost a pomývost nedílnou součástí sociální reality, tak se stávají vlastně podle Laclaua i jako nutně konstitutivními prvky toho politického prostoru, který v sobě zahrnuje i tu rétorickou a performativní dimenzi. Ta Laclaua teorie populismu vychází tedy z předpokladu, že ta jistá vyprázdněnost sociální reality otevírá prostor pro konflikt o to, kdo nebo co tu prázdnotu zaplní. Toho je schopen to, čemu Laclau říká prázdný signifikant. Tímž může být jako jméno, často nějaké jméno vůdce, nějaké heslo. Ten vzejde ze společnosti a má nějakou svou vlastní partikulární identitu. Současně ale vyprázdnění do té míry, že v té heterogenní společnosti pro lidi již velmi různorodé požadavky jako zůstávají tím stávajícím řádem nebo systémem neuspokojeny, tak reprezentuje přístup jejich naplnění. A tedy vlastně i něco univerzálnějšího. A tyto neuspokojené diferenční požadavky se po vytyčení nějaké antagonistické hranice mezi nimi a tím systémem, který je neuspokuje, spojí do ekvivalenčního řetězce.
Skrze tento konstitutivní proces se pak konstruuje lid, jehož jednota, nebo aspoň zdánlivá jednota, je reprezentována tímto prázdným signifikantem. A moment, kdy ten prázdný signifikant začne lid reprezentovat, je momentem hegemonie. Tohle jako trošku naznačuje, že vlastně Laclau nestuduje populismus pro populismus jako takový, ale vlastně se skrze něj snaží porozumět těm konstitutivním procesům politické logiky. A skutečnost, že tím populismus v podstatě stotožní s politikou jako takovou a tím vlastně ten pojem populismu jako poněkud vyprázdní, se dalo považovat za právě jeden z těch problematických aspektů jeho teorie. Tím dalším problematickým aspektem může být orientace té Laclauovy teorie, stejně jako té teorie radikální demokracie, kterou vypracoval už dříve s Chantal Mouffe, na nějaký radikální moment zlomu. Což podle některých autorů je prostě přístup, ten přístup, který je vlastně orientovaný výhradně na nějakou ontologičnost konfliktu a ustanovení hegemonie neužitečný pro studium jako politiky, protože to jako není tvořena ta každodenní politika z nějakých zlomových momentů. A ta otázka, kterou si budu v tomto příspěvku implicitně klást, je vlastně, zda tyto problémové aspekty teorie populismu Ernesta Laclaua nelze v kontextu Pražského jara obrátit ve prospěch těch, kteří se té distinktivnosti politického procesu v tomto období pokouší porozumět. Zda ta teorie, která vychází z předpokladu o ambivalenci sociální reality, nemůže sloužit jako vhodný analytický nástroj pro jako pochopení logiky toho, co prostě jako v naší veřejné paměti jako velmi ambivalentní téma a jako jeden ze zlomových momentů té československé historie. To období Pražského jara prostě patří dodnes k tím jako badatelsky nejpřitažlivější. Bibliografie vydaná v roce 2013 pod názvem Pražské jaro 68 bibliografie, tak čítá 2120 položek domácí zahraniční produkce. Autory předmluvy, kterým je Jiří Hope, v této záplavě titulu identifikoval nejméně čtyři základní interpretační rámce. Těmi jsou rámec normalizační, rámec reformně komunistický a pak rámce, které pojmenoval jako liberálně demokratický a radikálně kritický. K těmto čtyřem základním rámcům přiřadil ještě rámec stavící se ostře kriticky ke konceptu totalitarismu, dále pak postupy hledající v pražském jaru inspirace při tvorbě alternativ k současnému vývoji a v neposlední řadě ještě nějaké konspirativní teorie. Tenhle výčet trošku jako ukazuje, že badatelé, kteří se zabývají tím politickým procesem Pražského jara, zároveň jako sdílí to, že o něm obvykle uvažují v podobných kategoriích. Nějaká jako reforma a revoluce. Nebo nějaký jako souběh obojího, nějaký reformně revoluční proces, nebo dokonce kontrarevoluční. Ostatně i publikace, která byla vydaná teprve před pár měsíci, editovaná Michaelem Hauserem s názvem Pražské jaro, logika nového světa, nese podtitul Od reform k revoluci. A to množství produkce jako zároveň naznačuje, že to Pražské jaro představuje historický moment, který je vlastně v něčem distinktivní, že v sobě jako skýtá tu předu ambivalenci a paradoxů, když ty badatele nutí se k jeho studiu vracet. A v tomto příspěvku se vlastně budu snažit tomu uvažování těchto kategorií reformy a revoluce nějak vyhnout a zajmout tu jinou perspektivu. A budu vycházet z předpokladu, že ta ambivalence, díky níž je vlastně obtížné ten politický proces Pražského jara nějak uchopit, leží v logice procesu samotného a že ten jeho diskurs samotný byl nějak jako vyprázdněný. Že ta, a jako ta Laclauova teorie potom jako umožňuje zaměřit se na ty konstitutivní prvky toho procesu. A to se nyní jako ještě pokusím ve zkratce nějak vyložit na tom vyprázdněnosti pojmu ledna 1968, protože se domnívám, že ten by mohl jako v tomhle kontextu sloužit nejen jako ten prázdný signifikant, který vlastně reprezentoval nějakou univerzalitu těch partikulárních požadavků, které vlastně začaly být po tom lednu v tom veřejném mediálním prostoru artikulovány. Když tedy po té několika měsíční vnitrostranické krizi plénu UVKSČ k 5. lednu 68 rozdělilo funkce prezidenta prvního tajemníka UVKSČ, do čela strany postavilo Alexandra Dubčeka, tedy do té doby tajemníka UVKSS. Ten následující den pak na stránkách Rudého práva byl tento krok veřejnosti poněkud takový lakonicky prezentován, ve zprávě o zasedání UVKSČ, takže se v jeho po osobě zachová kontinuita stranického vedení a zhodnocují se zkušenosti z dlouholeté stranické práce. A vzhledem k tomu, že se vedení strany vlastně nepokoušelo význam této jako změny nějak více vysvětlit, tak se v následujících týdnech rozpoutal v tom mediálním prostoru jako boj o výklad ledna. Protože ledna si jako přirozeně mohli potom různí aktéři ve straně společnosti slibovat různé věci a naplňovat ho různým obsahem. Zatímco někteří jim spatřovali zachování kontinuity, ať už to znamenalo cokoliv, jiní si od něj slibovali
a na jeho základě požadovali i širší personální změnu stranického vedení či jako na státní postech, včetně postu prezidentského. Pro jiné mohla být lednová změna ve vedení strany symbolem změny poměrů vůči slovenské části republiky a taky příležitost k hlasitější artikulaci národnostních požadavků. Někteří doufali v posílení úlohy státních orgánů na úkor stranických, část společnosti volala po důslednějším prošetření procesu z 50. let. Jiní se zasazovali o svobodu veřejného mediálního a kulturního prostoru bez cenzurních zásahů. Pro některé byl leden cestou k implementaci takové podoby ekonomické reformy, kterou se jim dosud nedařilo prosadit. Pro jiné se jednalo o příležitost obnovy politického pluralismu skrze přiznání aktivní politické role i jiným subjektům než komunistické straně, ať už prostřednictvím proměny fungování Národní fronty nebo přímo zakládání nových politických subjektů či obnově těch dříve existujících jako sociální demokracie. A ty společenské požadavky, které byly vlastně partikulárně na nejvýš heterogenní, se mohly do toho ledna projektovat a jeho význam reartikulovat. Tím se ten pojem ledna vlastně stával ve svém obsahu čím dál vyprázdněnější. Ta proměna mediálního prostoru, který teď už požívá vlastně bezprecedentní svobody, a to ještě před tím formálním zrušením cenzury způsobila, že se tyto požadavky mohly veřejně vyjevit. Československá televize, která měla na začátku roku nějakých 2,5 milionu a koncem roku už 3 miliony koncesionářů, tak už do vysílání dosud nevídané jako programy a tematizovala již dříve režimem uzavřené otázky a kauzy. Ocitly se tam například necenzurované rozhovory, dokumentární série sledující nezákonnosti režimu v 50. letech, nějaké přímé přenosy ze shromáždění některých základních organizací a mnohé další. Ten veřejný mediální prostor teď přestal být racionálně řízený. Aktéři, kterým byla dosud veřejná artikulace požadavku odpírána, v něm lidi mohli jednak otevírat racionální diskuze a jednak se projevat spontánně a emocionálně. Ten mediální prostor se tak vlastně stával nějakým jako věrnějším jako odrazem té heterogenní společnosti a její vágně neurčité sociální reality. Co v něm ale bylo vidět, nebyly teda jenom ty požadavky těch, co je dosud nemohli vyslovit, ale vlastně vystupování těch staronových politických vůdců. Ti se nyní jako museli naučit fungovat v té realitě, v níž nezáleží pouze na tom, jak se politika dělá v kuloárech, ale jak je prezentována veřejnosti skrze média. A ta retorická a performativní dimenze politiky tím i pro ty politiky samotné jako získávala nový rozměr. A tak proto jsme mohli, jako diváci tehdy mohli sledovat, jak jako na místě nějakého běžného závěrečného komuniké z okresní konference KSČ v Kladně vysílala přes televize rozhovor Alexandra Dubčeka přímo s novináři natočení o její pauze. Abychom nezůstávali jenom té televize, tak jako v červenci si mohli jako čtenáři v tisku prohlédnout tu legendární fotku na stránkách Mladého světa, prvního tajemníka ve vzduchu i ve vodě při tom skoku do bazénu. A tedy jako navzdory tomu, že se strana nemusela obávat o ztrátu hegemonie prostřednictvím jako volebních procedur, tak se ve veřejném mediálním prostoru začaly vynořovat potenciálně konkurenční politické subjekty. A protože přestože s nimi vlastně nemusela soupeřit o volební hlasy lidí, tak se jako zdálo, že některým jejím představitelům záleží na tom, aby pro ně svým vystupováním získali takové jako srdce a mysl lidů. Tento lid ovšem bylo potřeba nějak ještě ustanovit sjednocením těch diferenčních požadavků, které byly v tom veřejném prostoru nyní artikulovány, ale kterým vlastně chyběla nějaká antagonistická hranice, vůči níž by se mohly vymezit. A vlastně jako já se domnívám, že jako tohle s tou hranicí by mohla být rovněž ta jako hranice ledna, kde se vlastně střetávaly ty staré identity s novými. Protože třeba na rozdíl od způsobu, jakým byl leden prezentován ještě v tom lednu na stránkách Rudého práva, jako nějaký znak kontinuity, tak ačním programu už symbolizovalo to lednové zasedání ústředního výboru výhradně diskontinuitu mezi tím polednovým a předlednovým výbojem. Tedy jako skrze tuto lednovou antagonistickou hranici se pak mohli straničtí představitelé prostřednictvím vágní rétoriky pokoušet sjednotit ty heterogenní požadavky a zkonstituovat z nich lid. A vzhledem k tomu, jako, jakými mediálními celebritami se někteří z nich tady stali a posléze se jako vůdci stali i jako symboly pražského jara, tak se zdá, že tahle rétorika jako na krátkou chvíli fungovala. Protože se ovšem jako začínalo ukazovat, že ta vágnost rétoriky pro účely konstituce lidu nemůže sloužit úplně dlouho. Výmluvným je v tomhle jako ohled například esej Antonína Jaroslava Líma s titulem Tak vážně, co konkrétně, který byl publikovaný v Literárních listech 13. června. A na to nebezpečí užívání těchto hesel paradoxně ještě upozorňoval jako Dubčeka, třeba jako generální tajemník VKHSSS, když se ho na březnovém jednání v Drážďanech ptal na tom, nebo položil mu otázku,
Teď jako cituji, ale vysvětleme si už jednou, co rozumíte pod liberalizací společnosti. Dodnes této tezi nerozumím. Co se pod tímto pojmem rozumí? Co rozumí politbyro pod liberalizací společnosti? A potom následné kroky toho sovětského vedení svědčí o tom, že když obsah těmto hestům nedovedli přiřadit československý političtí představitelé, tak se dosadilo samosovětské vedení, aby jako to už jako nemohla udělat spontánně společnost. Potom v tom poučení z krizového vývoje byl ten polednový vývoj nadále symbolem diskontinuity, byť ne tak razetně jako dříve, ale jeho obsah už byl v tom veřejném normalizačním diskurzu vyplněn představou o kontrarevoluci, aniž by někde jako ponechával prázdná místa. Takže se vlastně jako zdá, že i bez toho zásahu zvenčí, ale nějakým způsobem ten proces konstituce lidu směřoval k tomu bodu zlomu. Ta vojenská invaze už zapříčinila, že se nedozvíme, kam by se přelomil. Ale vlastně úplně na závěr už budu končit, tak bych chtěla říct, že vlastně ta Laclauova teorie tím, že si myslím, že tím, že poutá jako pozornost těm diskurzům, které k těmto zlomům vlastně vedou, tak by jako nemusela být v tomhle kontextu úplně neužitečná. Tím, že jako obrací tu pozornost k retorické a performativní dimenzi politiky, kterou chápe jako její konstitutivní součást, by nás vlastně mohla posunout od těch jako známých interpretačních rámců, reformy, revoluce, a umožnit klást třeba i trochu jako jiné otázky, například prostě to, jak se z některých politických představitelů staly ty mediální celebrity, byť nebyly zrovna nováčky, a z nich třeba nikoliv. A tohle bude ode mě všechno a tímto vám děkuji za pozornost. Děkujeme, historici děkují politologům za další hozenou rukavici a přesuneme se k třetímu příspěvku našeho panelu, který přednese kolegyně Karolína Bukovská. K jejímu portfoliu patří znalost historie, umění, muzejnictví, německého kulturního prostoru a další. V současné době působí v organizaci Muzeum Plus v Ostravě Vítkovicích, která je inspirována zahraničními vzory a otevřeně se k tomu hlásí a zabývá se proměnou areálu vítkovických vysokých pecí v muzeum a otevřené místo setkávání a vzdělávání. A dnes se Karolína Bukovská bude věnovat tématu populismu v souvislosti s úspěchem politické strany Alternativa pro Německo. Řečniště je vaše. Tak dobrý den, dámy a pánové, děkuji za uvedení, za představení a za to, že tady mohu dnes být. Jak už bylo představeno, vlastně to téma, o kterém budu mluvit, tak se týká zneužívání odkazu NDR, populistickou stranou Alternativa pro Německo, zkráceně budu říkat AFD. Dopředu chci říct, že se nejedná o žádnou expertízu, ale je to víceméně chtěla bych prezentovat zde jakousi perspektivu pozorovatelky, protože jsem v uplynulých letech jsem studovala v Berlíně obor public history, kde jsem se vlastně tím, o čem celá tady ta konference je zabývala. Německý veřejný prostor, co se dějin týče, tak se hlavně v posledních letech hodně zabývá tématem NDR, tudíž byla jsem účastnící, nebo viděla jsem spoustu kulatých výročí, pár berlínské zdi, postavení berlínské zdi a při této příležitosti jsem mohla vidět různé obrazy té minulosti, jaké jsou vytvářeny ve společnosti, ale také politikou. A zároveň jsem působila jako pomocná vědecká síla v jedné instituci státní. Jejímž úkolem je právě pomáhat procesu vyrovnávat se s dědictvím komunistické diktatury nebo diktatury SED, tedy komunistické strany ve východním Německu. Tudíž jde spíše o příspěvek nebo o nějakou perspektivu to, co jsem viděla a co bych nyní chtěla s vámi zde sdílet. Svůj příspěvek jsem rozdělila na tyto části. Nejprve bych chtěla obecně říct něco k politice paměti v souvislosti s dědictvím NDR, poté se zaměřím na AFD a politiku paměti a následně představím konkrétní příklad, což byly zemské volby v roce 2019, kdy AFD sáhla nebo reinterpretovala pro své zájmy odkaz tzv. Pokojné revoluce, tedy obdoba německá sametové revoluce.
A na závěr se pokusím opomnout důvody, proč se to stalo. Samozřejmě mým tématem je zneužívání odkazu NDR nebo pokojné revoluce, která vedla k pádu berlínské zdi v roce 1989 a posléze k sjednocení Německa. Je nutno si ale uvědomit, že Harden není jediným politickým subjektem, který se toho tématu ujímá. A je dobré, když mluvíme o politizování dějin, tak mám dojem, že dost často je to negativně konotováno, ale vlastně i oficiální státní politiky, ať už mohou být pozitivní nebo vnímány jako pozitivní a dobré, tak vždycky je to se jedná o nějakou instrumentalizaci. Tématu se samozřejmě chopilo znovu sjednocené Německo, jež velmi krátce po vlastně procesu sjednocení. A nyní bych v obryse chtěla pojmenovat jenom nějaké body, které vedly k vytvoření oficiální politiky paměti. To, jak se bude vzpomínat na té 40-leté rozdělení Německa. Jedním z prvních takových kroků bylo například vytvoření koncepce spolkového sněmu, koncepce památníků, která předurčuje podobu a činnost památníku, ale nejen na represa zločiny z nacistické i komunistické diktatury, což si myslím, že je pro německý kontext velmi specifické, protože co se zločinů nacistické diktatury, respektive holokaustu týče, tak tam oni přejímají nebo se hlásí, dá se říct, nebo jsou vlastně těmi viníky a cítí jako svůj úkol se s tím nějak vypořádat. A zároveň v této koncepci je jasně stanoveno, že holokaust je bezprecedentní, nesrovnatelnou událostí a tato událost by neměla být ničím, žádnými jinými bezprávími a zločiny relativizovány, tedy například komunistickou diktaturou. Zároveň ale bezpráví spáchané diktaturou SED by nemělo být bagatelizováno. Takže tohle je něco, co možná je dost specifické pro to německé prostředí. Dalším důležitým aktérem politiky paměti je spolková nadace Bundesstiftung zur Aufarbeitung der SED-Diktatur. To je instituce, kde jsem působila. Vznikla v roce 1928 a můžeme jí v něčem se trošku podobá například činnosti ÚSTRu v České republice, nicméně s rozdílem, že se samozřejmě zabývá jen obdobím po roce 45 a funguje víceméně jako fond, který přerozděluje finance různým projektům, které se zabývají tímto tématem. Ale v tom spočívá jeho mocenská pozice, protože určují, které projekty budou jakým způsobem tu NDR znázorňovat. Další z významných momentů je rozhodnutí o postavení pomníku svobody a jednoty, který, byť už je to několik let, tak stále nestojí, nicméně by měl v budoucnosti stát vedle nově otevřeného Humboldt Fóra v Berlíně. A mělo by se jednat o první centrální pomník nebo památník událostí pokojné revoluce a znovu sjednocení Německa. No a i současná vláda má v plánu na tomto poli působit a vlastně v nedávné koaliční smlouvě bylo rozhodnuto, že do roku 2027 by mělo v jednom z východoněmeckých měst vzniknout takzvané Centrum budoucnosti pro německou jednotu a evropskou transformaci. A tato instituce by právě měla reagovat a měla by připomínat především zkušenosti bývalých občanů NDR z období transformace. To by tedy v hrubých obrysech byla oficiální politika paměti, nyní krátce ke straně AfD. Ta na německé politické straně působí již bezmála 10 let od roku 2013 a v minulosti vyvolala již mnoho kontroverzí. Ale především v souvislosti s výroky ohledně období nacismu. Vidíte na prezentaci některé vlastně z výroků jejich předních členů, kteří již tady zmínění pomník evropským zavražděním židům v centru Berlína byl vlastně označen jako jakýsi pomník ostudy. Předseda AfD Alexander Gauland označil
období 33 až 45 jako jakýsi, cituji, ptačí výkal v historii, v tisícileté úspěšné historii Němců, a v těchto výrocích vlastně se zrcadlí jakási touha, a to je vlastně i artikulováno, touha o změnu německé politiky paměti, o jakýsi obrat o 180 stupňů, aby nebylo akcentováno pouze negativní vzpomínání, jakési kání se před celým světem de facto, ale aby se více zdůrazňovala národní hrdost. Tohle tedy jde jen pro kontext, že AfD se nevztahuje pouze ke dějství komunistické diktatury v Německu. Nyní ovšem ke konkrétnímu příkladu, který bych chtěla prezentovat. A na podzim 2019 se konaly volby do zemských parlamentů v Sasku, Braniborsku a Durinsku, tedy ve třech z pěti tzv. Nových spolkových zemí, které dříve tvořily NDR. AfD se v této souvislosti rozhodla zacílit na právě na východoněmecké voličstvo, a to tím, že se odkazovala na pojmy pokojné revoluce a disidentského hnutí v NDR. Ta volební kampaň, jak vidíte na plakátech, byla nazvána Wende 2.0, a hned přeložím, co znamená, a AfD tím vyzývala k radikální proměně společenských a politických poměrů a pasovala se přitom do role a hlavní hnací síle tohoto obratu. Pojem Wende totiž můžeme do českého kontextu přeložit jako převrat, nebo i my v českém kontextu občas mluvíme o převratu. V hovorové němčině se běžně používá, toto označení používá pro období od události odpádu berlínské zdi přes sjednocení Německa až po transformaci, takže tedy to nelze nějak pevně označit. Zajímavé ale je, že v rámci oficiální spolkové politiky paměti se tento pojem nepoužívá. A dokonce i v instituci, kde jsem pracovala, tak to bylo tabu tento pojem použít například při propagaci nějakých akcí. Jedním z důvodů je skutečnost, že tento pojem používali mimo jiné i představitelé NDR v posledních měsících před znovu sjednocením. A proto se preferuje raději pojem Friedliche Revolution, pokojná revoluce. Na plakátu můžeme vidět další spojmu, který byl zneužit, a to je motto Wir sind das Volk, což bylo heslo, které my jsme ten lid, které používali demonstranti na velkých demonstracích na podzim roku 89. A odkazovali tím, že NDR byla německá lidová republika, že oni jsou tím lidem, takže ta Volkspolice, lidová policie se tedy vztahovala proti nim. A dalším příkladu zneužití jsou pondělní demonstrace, Montags demonstration, které se konaly právě také na podzim 89, které i také od roku 2014 získaly nový obsah a začaly vlastně se plnit tou protimigrační retorikou, a v posledních týdnech se znovu pořádají pondělní demonstrace a nyní se protestuje proti zdražování, inflaci a energetické politice. Z časových důvodů už nebudu dále rozvírat další u toho sledu zůstanu, jak volby dopadly do zemských parlamentů v Braniborsku, Durinsku a Sasku. AfD se stala druhou nejsilnější stranou a vlastně jednalo se i o období před tou volbou. Bylo období, kdy se probudil více zájem o právě bývalé východní Německo a o touhu vysvětlit, co se tam vlastně děje a kde se možná stala chyba. A závěrem bych tedy se zamyslela nad tím, proč AfD sáhla po reinterpretaci výkladu pokojné revoluce. Já se domnívám, že to může souviset s tím, jakým způsobem byla oficiálně spolková politika paměti vedena. Dalo by se označit jako jakási politika zhora, ve které se vlastně ti bývalí občané NDR nedokázali najít, protože ty obrazy, které ve veřejném prostoru figurovaly, tak neodpovídaly zcela jejich zkušenosti
Zároveň velkou roli tam hrají individuální zkušenosti z transformace, které vlastně znamenaly velké zásahy do životů jednotlivců a které konec konců vedly i k tomu, že se dodnes i podle průzkumu tito východní Němci cítí jako občané druhé kategorie. Jako ilustrační obrázek jsem vybrala logo Bundesstiftung Alphabetum a dá se říct, že vlastně to vzniklo vystřihnutím znaku NDR z bývalé vlajky a dá se říct, že RFD využila toho a tento bílý kulatý prostor uprostřed zaplňá svými obsahy. Děkuji za pozornost. Děkujeme za toto detailní rozkrytí, byť pod časovým tlakem. Díky. Dalším hostem našeho panelu je doktor David Klimeš, který působí v Institutu komunikačních studií a žurnalistiky Fakulty sociálních věd Univerzity Karlovy. Jsem rád, že mohu říct, že jde o tradičního hosta našeho fóra dějiny ve veřejném prostoru, který propojuje zmíněné akademické působení s žurnalistickou a komentátorskou prací. Je také autorem nedávno vydané monografie k propagandě a cenzuře v Československu v 80. letech 20. století Doporučeno nezveřejňovat a svůj příspěvek nenazval Doporučeno zveřejňovat, nýbrž Utajená minulost, a zaměří se v něm na historické argumenty a používání historie v konspiračních teoriích, které si opět sám zvolil. Řečniště je vaše. Tak, dobrý den, děkuji moc za pozvání, děkuji organizátorům. Chtěl bych taky poděkovat za úvodní skvělou přednášku, která byla opravdu jako ještě nadlouho k promýšlení. To, co já bych vlastně chtěl v těch krátkých 15 minutách zde říct, tak v podstatě takový proces, že na začátku si budete říkat, co za nesmysly tady ukazuju, maximálně to může být důležité pro mediální odborníky a vzhledem k dopadu konspiračních teorií na současnou společnost, třeba pro politologi, sociologi a následně třeba i právníky, ale myslím si, že na konci, nebo byl bych rád, by bylo takové větší škoda na tom, že je to neuvěřitelně důležité i pro historiky, historickou obec, protože ten můj základní argument nebo nabídka je, že v těch konspiračních teoriích, často zdánlivě nesmyslných, ten základní tmel je historie, dějiny. A můžeme se pak bavit o tom, pro kolik lidí v současné populaci ty konspirační teorie třeba první setkání s nějakou historickou látkou, ale v nějakém kontextu, za který asi historická obec nebude příliš ráda, jakým způsobem se to promítá do naší kolektivní paměti, ať už té lokální nebo té globální, a jestli k tomu historici jako historická obec mají nečinně přihlížet. Nejlepší příklad je asi konkrétní. Na úvod jsem si vybral jeden z mého pohledu v úzovkách vynikající text z minulého roku z serveru Ironet, který bývá řazen mezi, já nemám rád slovo dezinformace, ale mezi ty konspiračnější, alternativnější média, tak a myslím, že na něm se dá hezky ukázat, kolik historie je v těch jednotlivých konspiračních příbězích a jak tam fungují ty tři základní pilíře, které se často zmiňují, že nic není náhoda, nic není, jak se zdá, a vše je propojeno. Je to příspěvek z minulého roku, kdy Emmanuel Macron, francouzský prezident, vystoupil v krátkém příspěvku na TikToku k tomu, aby se mladí lidé očkovali, a vystoupil tam s jedním symbolem na tričku, pravděpodobně náhodným, a byl to nejspíš symbol sol. A z toho, když budeme se snažit a budeme úspěšní konspirátoři, tak můžeme hezky vydedukovat celosvětové, globalistické, lehce antisemitské spiknutí, které nás všechny pohltí. Důležité, já to tady uvádím několika slidy, protože je důležitá ta forma. Z toho úvodního, pravděpodobně si to už čtete po druhé a pořád tomu nerozumíte. A to je cíl. To je cíl konspirace, protože jinak nemůže platit to odhalování té minulosti, těch historických souvislostí, které vám mainstream a mainstreamoví historici chtějí utajit.
Pokud jsou tady nějací historici se specializací na antiku, tak ty budou trpět obzvláště, protože ten základní narrativ je opakování čehosi, co se váže k jeho projevu, který 2017 pronesl v Řecku. Vidíte, že už se tam objevuje nějaká příslušnost k jakési tajemné Bohemian Grove a že začalo jakési budování nového babylonského chrámu v Evropě. Co je důležité, tak je, že vlastně konspirace nemusí okamžitě říkat, co je pravda, co je lež. Důležité je nějaké rozmlžení všech možných kategorií, proto na úvod toho článku vlastně je i zmiňováno, že byla přinesena jakási bizarní informace, která byla označena za konspiraci. Takže konspirátoři hned říkají, aha, tady by mohla být nějaká konspirace, ale umí s tím umě pracovat. Vidíte z formálního hlediska, že je tam jakési odkazování. Macron totiž ve videu vystoupil v černém tričku s podivným obrazcem a hned je to odkazováno. Nicméně už není dál odkazováno, že na internetu se hned objevilo vodítko, že sova je symbolem okultního satanistického ritu Bohemian Grove. To bychom chtěli nějakým způsobem odkazovat, ale to už bohužel nemáme. Obzvláště pěkná věta je z hlediska nějaké scientifikace, odkazování na nějaké vědecké poznání, které nám odhaluje to spiknutí. Cituji, hlavním problémem je, že člověk si pamatuje pouze informace za poslední zhruba 3 týdny, i když podle letitého výzkumu Stanfordské univerzity je to mnohem méně. Tak to je krásný protimluv a rád bych k tomu měl aspoň nějaký odkaz. Ten již nedostanu, za to dostanu spoustu okultních informací, že okultní bylo datum, je tam inspirace nacisty v Třetí říši, synkretická bohyně moudrosti a tak dále. Nebudu vás tím asi již déle trápit. Důležité je, že to všechno vzešlo z jednoho symbolu na jednom domáckém tričku francouzského prezidenta, který chtěl asi naznačit, že opravdu nějaké domácké pohodě, ono to bylo uveřejněno na TikToku, můžeme se pak bavit o nejrůznějších platformách, tak mu asi poradci poradili, aby si vzal něco domáckého a na chvilku odložil kravatu. Ovšem už z toho můžeme vydedukovat velký příběh o celosvětovém spiknutí. Přeskočím na závěr, ten text je neuvěřitelně dlouhý. Vidíte, že jsou tam nějaké tradiční věci, kterých se chytají dezinformátoři, aspoň v českém prostředí. Je to nějaké globalistické spiknutí. Po tom, co odchází německá kancelářka Angela Merkelová, tak je jakýsi babylonský chrám a jeho dozorci, kteří předávají tu moc novému šéfovi Evropy, což je právě francouzský prezident Emmanuel Macron. A vidíte, že jsou architekti sionistické globalizace, takže antisemitismus je velmi důležitý. Tak to jenom na úvod, abych vám ukázal, vlastně všichni víme, že v těch konspiracích je strašně moc historie, ale někdy občas zapomínáme, protože nejsme pravidelní čtenáři, kolik je tam té historie a kolik lidí se s nějakými historickými informacemi setkává právě prostřednictvím těchto mediálních obsahů. Důležitá věc je, jak to funguje jako nějaká sociální struktura. Tohle je výběr reakcí, které se řadí pod článkem, pravděpodobně ještě promazaných, protože autoři některé ty nejdrsnější asi ve vlastním zájmu smazávají. Vidíte, že vlastně v tom ekosystému konspirací si hned každý najde své a argumentuje. Ten první přispěvatel zjevně má poměrně slušné sklony s antisemitismu a poměrně fantastickým příběhům. Nicméně, a na to odkazuje další přispěvatel, že ano, fajn, ale Nostradamus to myslel jinak a že mu tam chybí proroctví zrajících třešní. To opravdu nechci vědět, co je. Nicméně já to ukazuju z toho důvodu, jak konspirace fungují, že může tam být sebe více nesmyslů, ale musí tam být nějaké záchytné body. A když se podíváte na závěr toho prvního příspěvku, válka s Ruskem bude brzy, Rusko tam vystupuje jako nějaký garant naší civilizace, tak se shoduje vlastně s tím závěrem toho přispěvatele, který nesouhlasí, protože Nostradamus to psal jinak, nicméně, že Rusko je nějakým naším garantem proti islamizaci Evropy, to se shodují. To je strašně vlastně důležité. Tak to byla úvodní ukázka a teď jenom rychle pár poznámek, pak to můžeme probrat v debatě. Proč se s tím zabývat? První důvod uvedu dva, mediální a historický. Ten mediální důvod je,
minutky, tak to vedu opravdu velmi rychle. Ten mediální důvod je, že vlastně potřebuje mnohem více vědět o tom, jakým způsobem média fungují v těchto konspiračních vyprávěních. Já jsem si vybral jeden článek, protože se mi tam líbí jeden termín, který mluví o konspiračních predispozicích. Už od eseje z 60. letech Richarda Hollowstetera víme, že nějakým způsobem se konspiracemi zabýváme, když si chceme vysvětlit něco, co je příliš složité, že jsme v nějaké přelomové době, nebo proto máme nějaké osobní dispozice. A vlastně v tomto textu je, že ty média fungují jako nějaký generátor vlastně těch predispozic a nějakým způsobem ty predispozice umožňují, aby se rozšířily. Máme celou řadu mediálních studií o tom, že právě alternativní nebo nemainstreamová média můžou tyto predispozice podpořit, posílit, rozšířit, ale nevíme vlastně doteďka pořádně, jakým způsobem. Máme spoustu názorů, ale myslím si, že mediální studie čeká ještě spousta výzkumu, jak skutečně to v dnešní společnosti funguje. Že to není nic okrajové, to bych chtěl jenom ukázat vlastně na měření návštěvnosti Aeronetu. 625 tisíc návštěv za září, zvláště po tom, co ten web byl zakázán chvíli kvůli počátku rusko-ukrajinské války, k tomu se můžeme dostat, tak vlastně je souměřitelné s velkými médii. Velké pro představu, ty velká média, ze kterých asi často se koukáte ráno na zprávy, když jedete tramvají, tak mají třeba nějakých 5 milionů, 6, 7, 8 a tady jsme vlastně nad 500 000. To už je prostě stejná kategorie. Proč se s tím zabývat z historického důvodu, a to je vlastně velmi důležité pro vás, je, že víme z výzkumu paměti, že nějakým způsobem do toho, jakým způsobem si pamatujeme, tak promlouvá lecos. Jenom to, co historici napíší do nějakých autoritativních normativních knih. Citace z Memory Studies žurnálu mimochodem je, že autoři tvrdí, že teorie vznikají na základě nějakých emocionálních procesů spojených s nedostatkem kontroly nebo pocitem nejistoty. To je opravdu něco, co navazuje už na toho z 60. let. Ale v relativně rychlém tempu se mohou stát koherentní vyprávění, které si pamatujeme, tradujeme, vstupuje do globální paměti, lokální a globální se nějakým způsobem setkává. Já tady přeskočím pár argumentů z amerických výzkumů, které to jenom podporují. Jeden z nich je měření, často i populární, populárně se to ví, jakým způsobem Američané věří tomu, že JFK byl nějakým způsobem komplotem zabit. A konspirací, které se tomu váží, těsně vlastně po zabití tomu věřilo lehce přes 50% amerických občanů. A asi čekáme, že to klesalo postupně, ale to stoupalo. Stoupalo to až na nějakých 80% a nyní se držíme někde okolo 60%. Takže ustavilo se to v té americké paměti pro spoustu lidí. Abych nebyl tak negativistický, tak jenom na závěr chci zmínit ještě jednu studii od pánů Uštinského a Parenta, kteří měřili konspirační teorie v dopisech čtenářů pro New York Times a Chicago Tribune mezi 1890 a 2010. Teď čekáme, že teď je toho strašně moc, nebo třeba už od roku 2000, ale není to tak. Projevuje se, že skutečně ty velké nejistoty byly třeba na vrcholu přelomu tisíciletí, okolo 1900, kdy vrcholila druhá průmyslová revoluce, nebo pak v 50. letech během mekartismu a dalších věcech při nástupu studené války. Poslední podotázka, kterou bych rád tady uvedl, jestli je pro české východoevropské, respektive postkomunistické země nějaké typické konspirační linky, narrativy. Odpověď neznám, těch věcí, které jsou odborné, tak jsou většinou ve stylu nějakých esejů nebo případových studií. Vlastně jediné, co jsem našel, je pokus autorů v jedné ne náhodou taky eseistických příkladech z různých zemí, nějakým způsobem transformovat ty místní narrativy do něčeho zobecňujícího. A oni tvrdí, že v postkomunistické Evropě ty konspirace často jsou globální, navazují na globální věci, ale hodně staví na nacionalismu, včetně etnocentrismu, antisemitismu. Socialistické minulosti
velmi důležité transformační období, což koneckonců také trošku se vztahuje k tomu příspěvku NDR, nějakým způsobem převyprávět těch posledních 30 let, dokončit nějaký převrat a pak globalizaci. Poslední věc, kterou chci uvést, že pořád si říkáte, je to poslední slide, slibuji, že no tak dobře, tak jsou to konspirace, tak máme nějakou hierarchii, pořád jako historici v tom máme nějakou důležitost, tak pojďme se raději zabývat tím, co je pro nás důležité. Já to budu trošku relativizovat, protože mě zajímají konspirace vztahující se k Evropské unii. A tady ukazuji několik příkladů a jenom otázka do pléna, kolik lidí si myslíte, že právě v těch konspiračních teoriích, a dopředu říkám, neznám odpověď, ale bojím se, jaká by byla, se třeba poprvé setkalo, to je ten obrázek v levo dole z Udenhovka Gereho panevropskou unii právě prostřednictvím konspiračních teorií. Asi dost, protože to běžných médií není. Kolik lidí se setkalo s Fabian Society, fabianskou společností prostřednictvím konspiračních teorií? Asi taky dost, protože běžných médií si nemyslím, že rozebíráme zdroje labristů a britského socialistického myšlení. A i ty další věci vidíte, že je nějaký druh historie, za který asi v tom veřejném prostoru nejsme spokojeni. A poslední poznámka je, že to je pak do diskuze, že vlastně máme i velmi dobrou ty případovou studii z posledních měsíců, kdy jsme si osvědčili, jak může fungovat ten demokratický censorship, ten demokratická cenzura, protože vláda se rozhodla, že některé weby, jako je právě Aeronet, na několik měsíců zakáže, protože vypukla agrese proti Ukrajině. Ukázalo se, že je to naprosto neúčinné. Aeronet přešel na jinou doménu a nabral ještě více sledujících, protože získal ten pocit nebo tu image toho martyra. Takže vidíme, že nemůžeme k tomu přistupovat jako faktografické rozlišení, pravá faktografická informace, lživá faktografická informace, ale vnímat to, jak už bylo zmíněno v úvodní přednášce, jako celý mediální ekosystém, kde se vzájemně ty lidé podporují a rozhodně vstupem autoritativním, co je pravdivé a co není pravdivé, tak málo kdy docílíme nějaké změny, na které bychom se třeba tady shodnuli. Takže myslím, že hodně otázek a dopředu říkám, neznám na ně odpovědi, ale moc rád je uslyším v následné debatě. Děkuji moc za pozornost. Děkuji Davidu Klimešovi za nabídku čerstvých třešní uprostřed října ve střední Evropě. A náš panel uzavře příspěvek docenta Jaroslava Šepka, který působí v Historickém ústavu Akademie věd České republiky. Jeho doménou jsou církevní dějiny, především české církevní dějiny od roku 1918 dále až do nejsoučasnější současnosti. A dnes ale vystoupí, je to také, jsem zapomněl zmínit na začátku, je to nejen tradiční host, ale také člen přípravného týmu dějin ve veřejném prostoru. Ale dnes nevystoupí církevním dějinám, nýbrž k užívání pojmu fašismus v aktuálním tématu, kterým je válka na Ukrajině, takže předávám slovo řečniště tvé. Já děkuji a současně tedy bych chtěl říci, že se budu hlavně koncentrovat na používání tohoto pojmu s ohledem na rusko-ukrajinský konflikt posledních měsíců. Ale současně je potřeba říci, že vlastně ten pojem fašismus, nacismus a nálepkování protivníka není jenom záležitostí těch posledních měsíců rusko-ukrajinské války, ale je to záležitost, která je z toho ruského pohledu vůči jiným zemím daleko dlouhodobější. To, že Rusové a ruské vedení nazývají své nepřátelé nacisty nebo fašisty, má nepochybně svůj původ ve vítězství Sovětského svazu nad Německou říší ve druhé světové válce. Toto vítězství, které se v Rusku tradičně slaví 9. května, na rozdíl od většiny evropských zemí, je jedním z nejdůležitějších referenčních bodů moderní ruské národní identity.
Velká vlastenecká válka, neboli svatá válka, nakonec tohleto označení můžeme slyšet od některých ruských představitelů i pro označení rusko-ukrajinského konfliktu v současné doby, se stala ústřední určující událostí sovětské epochy toho té druhé poloviny 20. století. Stala se optikou, skrze níž sovětští občané měli chápat smysl všeho, co se odehrávalo předtím. To znamená, z pohledu roku 1945 a velkého vítězství Sovětského svazu byly vysvětlovány události, jako byla brutální kolektivizace, bezhlavá industrializace, gulagy, veřejné monster procesy. To všechno bylo vysvětlováno jako potřebná opatření k tomu, aby se Sovětský svaz mohl připravit na to dlouho očekávané osudové střetnutí se západním imperialismem. Samozřejmě se nehovořilo o tom, že jiní imperialisté ze západu, Velká Británie a Spojené státy, Sovětskému svazu velice účinně, hlavně technologiemi a zbraněmi, pomáhá. V pozdějších letech s důrazem na vlasteneckou válku 41-45 se zase naopak tyhle ty akcenty na to předválečné období postupně ze sovětské kolektivní historické paměti vytěsňovaly a tyto události se marginalizovaly. Mám na mysli zejména éru Leonida Brežněva a takzvanou éru zastoja. Jak to tedy bylo charakterizováno v době gorbačovovského komunismu v Sovětském svazu. Dnes prostřednictvím projevů a článků Vladimír Putin a jeho vedení spolu se svým dezinformačním a propagandistickým aparátem se dovolává obrazů z druhé světové války, aby ospravedlňovali rozšíření svých autokratických pravomocí doma a ruskou agresi vůči Ukrajině, ale samozřejmě nejenom vůči Ukrajině, proti dalším tedy zemím, které byly v těch siločarách sovětského vlivu. Znovu je vlastně potřeba zdůraznit, že i vlastně tahle ta tendence, tedy používat obrazy velké vlastenecké války k ospravedlnění války na Ukrajině právě s odkazem na to, že tedy ukrajinské vedení, ač tedy v čele státu stojí Vladimír Zelenský, tedy vlastně člověk židovského původu, že tedy vlastně tato skutečnost nebrání tomu, aby bylo i toto vedení označováno jako nacistické nebo tedy fašistické. Tahle ta věc ale samozřejmě má také svoje dlouhodobější trvání. Projevila se například už v roce 2014, ale možná už tedy v roce 2004, kdy, jak známo, došlo k té oranžové revoluci, která vlastně poprvé svrhla Vladimíra Janukoviče, tedy toho proruského ukrajinského státníka a vlastně nahradila ho tedy prozápadními politickými elitami. Kdy vlastně tento pojem toho, že na Ukrajině se ujímá moci fašistická klika, byl vlastně poprvé použit. Jak uvedl v rozhovoru pro Frankfurter Allgemeine Zeitung Timothy Snyder, tak od ukrajinské oranžové revoluce v roce 2004 Rusové usilovně pracují na tom, aby spojili ukrajinské reformátory, západní Ukrajince a ukrajinskou myšlenku státnosti obecně s historií druhé světové války a pochopitelně s těmi negativními konotacemi, tedy s účastí banderovců na všech těch válečných zločinech, kterým docházelo, hlavně tedy v období let 1943-44 na Volině. Dá se říct, že tedy v těch propagandistických kampaních a propagandistických bitvách, které Kreml z Moskvy podněcoval už tedy od toho začátku nového tisíciletí, byla hrdinská tradice
velké vlastenecké války prohlášena za historické vlastnictví ruského národa, nikoliv tedy toho ukrajinského. To je potřeba zdůraznit, protože s tímto pojmem, tedy že Rusko je spojeno s těmi vítěznými momenty velké vlastenecké války a Ukrajinci naproti tomu s těmi kolaborujícími momenty, tedy s spoluprácí s nepřítelem, totiž hraje roli i v těch dezinformačních kampaních, které se vedou zde v České republice. Stačí vzpomenout například na zdůrazňování toho, že v roce 1945 nás osvobozovali Rusové, ale v roce 1968 nás okupovali Ukrajinci. Takže i vlastně jako toto zjednodušení s ohledem na to, že vlastně je to evidentní tedy součást propagace ze strany Kremlu, tak se vlastně velice dobře uchytilo i tady u nás to v českém dezinformačním terénu. Dá se říct, že tedy i vlastně naši dezinformátoři používají tento pojem fašismus, nacismus zcela cíleně jenom na označení toho, co se tedy týká ukrajinské role, té ukrajinské negativní role ve všech tedy konfliktech už od toho roku 1945. Není to zase jenom záležitost roku 2022. Taky vlastně ruské vedení to, že používá pojem fašismus, nacismus, nerozlišuje pochopitelně o nějakých drobných nuancích tohoto pojmu, používá nebo ruské vedení na to, aby se snažilo ukrajinské vedení odlišit, vlastně dehumanizovat a sugerovat veřejnosti dojem, že válka je vedena nikoli proti konkrétnímu národu, proti konkrétním lidem, ale proti negativním symbolům minulosti. Nazvali dnešní ruské vedení protivníka fašistou, automaticky tím nejen legitimizuje své nepřátelství, ale také tím ospravedlňuje tvrdost a nutnost obětí, samozřejmě hlavně mezi civilním obyvatelstvem. Současně eliminuje soucit, protože jaký pak soucit s fašisty, kteří vedli proti Sovětskému svazu vyhlazovací válku? Boj s fašismem je v ruské tradici především bojem s tím nelidským, dehumanizovaným nepřítelem. Naopak vlastně i jakoby Bůh a vlastně ta jakoby svatost, posvátnost války je na té ruské straně. Samozřejmě, že vlastně s tím souvisí i to, že podobně není vykreslováno jenom ukrajinské vedení, ale podobně je vykreslováno i vlastně, nebo obraz západních států a západu jako celku. Použil to například v roce 2020 Vladimír Putin, když tady v rozhovoru pro sovětská média k výročí vlastně konce války zdůraznil, že vlastně Německo vrhlo proti Sovětskému svazu sílu tolika divizí, které by v současné době mohla proti Rusku, tedy nikoliv Sovětskému svazu, vrhnout Evropská unie. Takže tady se vlastně vytváří i ten jakoby protibruselský, protievropský narrativ, který zase velice ochotně přebírají naši konspirátoři a dezinformátoři. Ovšem tahle ta agrese vede k tomu, nebo způsob agrese, vlastně tolik civilních mrtvých, vlastně bombardování civilní infrastruktury, vede k tomu, že se vytváří paralely také na té druhé straně. Že tedy není jenom ukrajinské vedení a Ukrajina označováno za fašisty, ale že za fašisty je teď označováno také ruské vedení. Dokonce v Ukrajině tedy se používá nový pojem, vlastně ideologický pro označení ruského agresora, a to rašismus. Takže dá se říct, že vlastně tohle to jako zase vede k tomu vlastně vidět tu fašistickou linii i tedy v rámci ruského vedení. Samozřejmě
Samozřejmě je potřeba říci, že tady s tím pojmem je asi potřeba zacházet opatrně. Samozřejmě na jedné straně jsou jasné emoce, vlastně to, co vidíme neustále na televizních obrazovkách, vlastně tu brutalitu ruského vedení války. Ale na druhou stranu, pokud bychom tedy, a je to obtížné samozřejmě, použili vlastně ten ryze, tedy vědecký odborný diskurs, tak spíše než fašismu se blíží to ruské vedení a jeho politika spíše něčemu podobnému, co vytváří režim Slobodana Miloševice na přelomu 80. a 90. let, kdy si také vlastně Srbsko pod jeho vedením vytyčuje ten velkosrbský prostor. To znamená, kde žijí Srbové, tam je Srbsko. To v podstatě dělá i současné ruské vedení, protože v podstatě tím hlavním tedy cílem je vytvořit zase tu velkoruskou imperiální koncepci, která tady už je minimálně od 19. století. A dá se říct, že vlastně ne náhodou zase tady fungují ty pojmy fašismus, nacismus, protože Putinovi se nedaří úplně ta velká masová mobilizace lidí, protože se nakonec to ukázalo i v konkrétní tedy ruské polo mobilizaci, kdy teda velká část lidí se raději vydala směrem z Ruska, než aby sloužila v ruské armádě, což tedy o nějaké tedy velké zase mobilizační podpoře vůči Vladimíru Putinovi úplně nesvědčí. Ale on se snaží používat právě ty pojmy z velké vlastenecké války k tomu, aby alespoň na tomto základě, na tom společném základě, tedy společného vítězství všech národů v Rusku, v roce 45 vlastně vytvářel platformu, která bude fungovat právě i to sjednocení té ruské společnosti pro podporu Vladimíra Putina. V té filmové rovině to byl například velmi kontroverzní film 28 Panfilovců, který vlastně ukázal tu koncepci vše ruského tedy spojení v rámci války, kde ovšem, jak konstatují některé tedy publikace z poslední doby, tak ovšem ten vedoucí tohoto kolektivu ruského a samozřejmě promíšeného s jinými národnostmi je Rus. Takže to ruské vedení tam přece jenom je nějakým způsobem přítomné. Na závěr bych jenom chtěl říct, že v podstatě důležitost rozumět historii, jak se ukazuje na tom současném rusko-ukrajinském konfliktu a všech souvislostech, které ho provází, je potřeba si uvědomit, že i historie se stává velmi důležitým politickým nástrojem, samozřejmě ideologickým nástrojem. A řekl bych, možná to bude znít nadneseně, ale myslím si, že to je v současné době součástí i dalších intelektuálních debat, že otázka znalosti historie je jednou z důležitých součástí otázek národní bezpečnosti. Takže dá se říct, že samozřejmě i historie vlastně v současné době by měla být daleko intenzivněji vtahována do tohoto veřejného diskurzu, který se ne vždy úplně té historie týká. Děkuji za pozornost. Já děkuji Jaroslavu Šepkovi za komentář k aktuální situaci, pojmům střednědobé i dlouhodobé perspektivy a liniím. A otevírám diskuzi ke všem pěti příspěvkům. Chcete-li vznést dotaz, komentář na jednoho či více panelistů, máte nyní příležitost. Tady je první dotaz vepředu. Já děkuji. Jmenuji Martin Hakl, pocházím z filozofické fakulty, nebo pocházím z Prahy, ale přicházím z filozofické fakulty. Já bych měl několik dotazů, možná do pléna spíše než na konkrétní mluvčí, na konkrétní účastníky, pardon.
A tím prvním je teda otázka, jak tedy se proti dezinformačním možnostem, které nám teda nabízí zejména internet a, jak říkal pan doktor Klimeš, i Tyronet, jak se proti ním bránit v tom veřejném prostoru. A zda máte pocit, že protože jsem taky učitelem, tak se mi objevuje často v debatách se studenty myšlenka, že by prostě oni podléhají těm dezinformačním jako narativům. A tak se chci zeptat, jestli je právě to, co tady říkal pan doktor Klimeš, jestli ty dezinformační jako weby zakázat, anebo spíše tu mladou generaci a vůbec tu generaci teda veřejného prostoru spíše vzdělávat a nějak erudovat k tomu, aby měli teda, řekněme, názory, které jsou, řekněme, lepší nebo těžko říci. A pak teda se chcete, když pan docent Šebek hovořil o tom v tom závěru, tak kdo, teď teda namažu ještě na pana doktora, který mluvil první, tak kdo by teda tu, jako, tu hlavní myšlenku nebo ten narrativ v tom veřejném prostoru měl přednést, nebo teda to má tu legitimitu. A v případě teda, protože když si uvědomíme, že teda Václav Ondrušku čte jako hodně lidí, tak je to jako poměrně jako neřešitelný problém. Tak jestli jsem byl pochopen a tak nějak se toho, kdo si dovolíte, uměte, vy se nějak uperete v tom. Děkuju. Ne, prosím vás, se neperte, ale jenom mě dejte znamení, komu mám poslat mikrofon. Já jsem myslel, že mám podat mikrofon, už tady je takhle přepad. Dobře, tak já začnu. Já zopakuju to, co jsem říkal na začátku příspěvku. Já mám otázky a neznám odpovědi. Jenom myslím si, že ta dobrá metoda je, že budeme vylučovat ty špatné odpovědi. A právě tou špatnou odpovědí podle mě byl ten přístup, který podle mě odpovídá tomu analogovému liberalismu, to znamená, vidíme nějakou homepage, nějaké stránky, ta se nám nelíbí, tak ji zakážeme. Myslím si, že vlastně podle mě tím prvním bodem je, že vnímáme ty alternativní média, a asi nejako jenom mediální fenomén, ale jako sociální nebo komunitní fenomén. Ta homepage je vlastně už pro tyto komunity poměrně nepodstatná. Kombinace sociálních sítí, řetězových mailů, vzájemného podporování, a to nejenom vlastně komunikačního, ale i třeba finančního, protože Aeronet nemůže uveřejňovat už reklamu, nemá ty providery té reklamy, takže je tímto způsobem podporován svými příznivci. Tak to je, myslím, první bod, vnímat to jako sociální komunitní záležitost, kde když z té mozaiky jednu věc vyjmeme, pro nás nejviditelnější, protože to odvozujeme od nějaké minulé zkušenosti s mocnými tradičními médii a sílou první titulní strany deníku, která už je pryč. Takže se tím něco radikálně změní. To se ukázalo, že ne, to byl ten příklad jarní, kdy na základě vlastně nulového legislativního odůvodnění se zde na žádost vlády a bezpečnostních složek zavíraly některé mediální platformy, ať už se nám líbí nebo ne, to je velmi jako složitá záležitost, která myslím, že by ještě měla být té veřejné debatě dořečena. Takže to je první věc, spíš jako co se týče porozumění. Druhá věc je, myslím, že, a to je spíš otázka pro vás, učitele a historiky, začít vnímat historii ve veřejné sféře jako nevyhnutelně pluralitní věc, nebo respektive je to otázka míry více pluralitní věc. Myslím si, že takové ty oblíbené mediální akce, že před školou přepadneme pár studentů a ptáme se, kdy přesně bylo pražské jaro, a oni ví nebo neví, že teda 68, tak myslím si, že to je čím dál jako marnější cesta. Musíme se smířit s tím, že do té historie, třeba neoficiální, ale do toho ustavování kolektivní paměti bude vstupovat podle mě čím dál víc aktérů. A já nevím, jestli můžu říct, ale kromě ještě pan Ondruška vlastně ještě relativně to
to lepší, co vstupuje do toho ustavování té kolektivní paměti. Ano, je to lživé třeba z našeho pohledu, ale je to ještě lepší z toho pohledu právě sociálně komunitního, jakým způsobem se to dál může šířit nebo nešířit. K tomu myslím, že je důležité si, aby historici se vyvinuli a vyvíjí si na ÚSTRu a jinde nějaké didaktické učební pomůcky, které jsou vhodné pro současnou dobu. Vojtěch Rybka mě vlastně seznámil s texty o laterálním čtení, jakým způsobem můžeme řetězit nejrůznější zdroje, pracovat s nimi a posuzovat vlastně tu historickou relevanci v té diskuzi. To si myslím, že je něco, co je nevyhnutelné, spíše než říkat, co je dobro a zlo. A pak poslední věc, vlastně třetí, to všechno, ale až jako ta třetí věc, ne jako první, o co se teď snažíme, by mělo využít nějakou legální akci. Tady to bylo zase řečeno, že vlastně ten vztah mezi violent speech, violent action se nějakým způsobem proměňuje a na to nepochybně právníci na objednávku mediálních odborníků, historiků, politologů, sociologů by měli nějak zareagovat. Asi se shodneme na nějaké transparentnosti algoritmů, které nepochybně polarizují a asi je potřeba to nějakým způsobem řešit, ale i právě jakým způsobem vlastně postihovat to, že někdo vstoupí do nějaké debaty. Možná poslední věc, že mluvím dlouho, tak vlastně důležité se uvědomit, jak je to ožehavé z toho důvodu, že my vlastně na středních školách říkáme, nebo přistupujeme k tomu v podstatě stále jako k tomu osvíceneckému rozumu, čím více vědomostí, tím lépe, učte se. Na vysoké škole se nějakým způsobem studenti naučí ten kritický racionalismus poprát, nemůžeme to verifikovat, ale můžeme to do nějaké míry falzifikovat. A najednou říkáme v té společnosti, ale na tohle nekoukejte, tomu nevěřte. To vlastně trošku popírá ty vzdělanostní modely, které předtím vlastně jako učitelé vykládám. A tím bych skončil. Takže tyto tři věci, nějakým způsobem pochopit, že to nejsou mediální, ale sociální fenomény. Druhá věc je nějakým způsobem vlastně se smířit s pluralitní historií, kde bude spousta věcí, které se nám nebudou líbit, ale ty studenti nebo my všichni budeme mít nějaké nástroje, jakým způsobem se s tím potýkat. A třetí věc, nějaká legální akce, která pevně doufám nás nedovede do čínské reality, kde když se udělá takhle, tak najednou ty špatné informace nebudou. Tak omlouvám se za rychlou, teda ne rychlou, naopak dlouhou reakci. Tak já bych možná zareagoval. Takže pro mě je důležité v odpovědi na tu otázku, co jste položil, zdůraznit, že vlastně historici by se neměli obávat vstupovat daleko častěji do veřejného prostoru, do médií, které mají samozřejmě daleko širší dopad než akademické diskuze, na tom se asi shodneme. A nebát se vlastně toho opustit vlastně možná tu konformní zónu těch akademických pracovišť nebo těch badatelen a skutečně jít vlastně někdy s kůží na trh, protože není to jednoduché, protože to předpokládá i vlastně určitou míru vlastně jakoby racionálního zjednodušení, protože je to přece jenom pro širší publikum. Myslím si, že o tom bude nakonec i diskuze tady. Na této konferenci zítra připravuje Kamil Činátl vlastně kulatý stůl popularizaci, tak si myslím, že ty otázky tam můžou právě taky zaznít. Jinak já si myslím, že určitě není od věci vlastně jakoby dělat i jakoby vzdělávací semináře pro lidi z veřejného prostoru, z veřejných institucí. Teď například 10. listopadu připravuji s kolegy z Brna takový malý seminář ke historickým manipulacím národních tradic, to bude 10. listopadu v Poslanecké sněmovně. Myslím si, měli jsme dobrou zkušenost i třeba s prací tohoto typu v Senátu, takže si myslím snažit se vlastně různými způsoby komunikovat tyto věci tak, aby se dostaly k opravdu co nejširšímu okruhu posluchačů. To si myslím, že cesta i vlastně pro mládež, protože my tam třeba toho 10. listopadu chceme přinést taky, nebo přivést více studentů, takže to z mého pohledu je třeba ta cesta. Děkuji, já se k tomu jenom jako doplním, že vlastně si myslím, že tohle se netýká jako výhradně té historie, ale obecně společenských věd. Nějaká jako lepší komunikace vlastně s veřejností a vlastně tahle platforma je i něco, co se pokouší, ale spoustu lidí, kteří jako v tom dělají velmi dobrou práci.
ale právě co se týká tý jako plurality v tom veřejném prostoru, takže ta komunikace mezi tím akademickým jako prostředím a tou veřejností vlastně je potřeba, aby se nějakým způsobem dále jako prohlubovala, protože pak z toho vlastně vznikají jako vlastně nešťastná nedorozumění často, když ta komunikace tam jako chybí. Takže to bych jenom doplnila k tomu. Já jenom krátkou reakci, možná na to mají lepší odpověď mediální odborníci a pedagogičtí odborníci než historici, ale já jenom, abych možná dovysvětlil, proč jsem tady tahal Kanta nakonec, protože přesně ten závěr vlastně, ta závěrečná otázka ukazovala, měla poukázat na to, že nám pravděpodobně nestačí jenom to poukazovat na ta správná fakta a jak je správně interpretovat, což je ta kantovská modernistická osvícenská představa o tom, že tím teda překonáme tady tenhle ten diskurs. Ale asi bychom měli uvažovat dál o tom, že ten vztah fakt a interpretací vzniká nějakým jiným, složitějším způsobem právě v těch komunitách a v dnešních digitálních globálních sítích, a ty musíme především samozřejmě znát, jak fungují. Takže proto to vlastně jako takhle přehazuju na vlastně mediální expertízu. Ještě třešičku na dortu, bych si dovolila. Já bych asi jen podtrhla to, co tady bylo řečeno. Mně přišlo třeba inspirativní ve vašem příspěvku. Když jsem viděla nějaké ty příspěvky, komentáře, já sama pro sebe už jsem to dřív si označila jako jakési historické bezvědomí, což se kterým jsem se stýkala, potýkala například u některých členů rodiny a podobně. Takové to míchání, Francie, ty nás zradili a Němci nás vždycky ukopavali a nejdřív přišli Němci, pak Rusáci a podobně. Myslím si, že tohle je rozhodně hodné zkoumání právě například v rámci public history, která se dosud zabývá právě těmi obrazy ve veřejnosti, v muzeích a tak. A s tím já mám například osobně i problém, když mám hodnotit nějakou výstavu a tak, tak to neustále hodnotím ze své pozice a řeknu, tady to reprodukuje ten a ten obraz. Ale myslím si, že jakási mezera je právě v tom, jak to na ty lidi ve skutečně působí a s čím si pak jakoby odejdou domů a co pak jako napíšou na ty sítě. A myslím si, že to je určitě v tom velký potenciál, protože si myslím, že jako to, že nějaký akademik, i když vystupuje právě do toho veřejného prostoru a napíše něco o nějaké proběhlé výstavě, tak to nereflektuje to, jak to na ty lidi ve skutečnosti působí. A zároveň bych možná, já osobně byla trochu opatrná s tím, jako dávat historiky do veřejného prostoru, protože oni tu historii znají, a teď teda těm lidem řeknou, jak to teda je, tak myslím si, že je nutné brát i akademickou historii, historiky jako ty lidi, kteří nějakým způsobem interpretují historii a mají určitý pohled. A vlastně možná i v souvislosti tady právě s případem Ondruška bychom také měli myslet při vlastně tady těch apelech na to, co to je jako historik, historička a jakou autoritu jim přisuzujeme. A mě jenom ještě v téhle souvislosti vlastně napadá, jestli se v současné době s tím, jak se ta média vlastně rozvíjejí, jakoby ta situace těch jako vědců, badatelů, historiků vlastně jako nestěžuje, že vlastně ty logiky jsou trošku jako opační, že zatímco na té akademické půdě prostě předchází tomu jako vystoupení nějaký prostě důkladný výzkum a ty badatelé prostě pracují s velmi komplexními termíny, tak vlastně ta média vlastně fungují trošku jinak, že jsou jako velmi rychlá a vlastně nějakým způsobem je vyžadují nějaké jako zkratkovité výrazy. Tak jenom mě vlastně napadá takhle, že je to vlastně čím dál tím vlastně náročnější tyhle ty dva světy jako propojovat. Díky moc, trošku jsme spojili obě otázky, doufám, že byl tazatel saturován, vidím další, nevím, kdo byl dříve. A to už je hodně rukou, dobře. Jsme tři ruce na to. Já mám takový komentář a na konci zvednu hlas, aby to znamená jako otázka, ale nabídnu perspektivu třeba. Mě jednak děkuju za všechny příspěvky, to byla opravdu skvělá série. A mě na příspěvcích speciálně teda jakoby pánu kolegu všimli, to mi všechno zaujalo všechny ty vaše příklady, jakoby ty monstry kolegyní.
historicky spíš orientovaný byl já, jsem historik. Byly ty příklady, co jste ukazovali, a ty situace, a já bych ještě rád vnesel perspektivu do toho, protože já jsem viděl jako nějaký styčný plochy v těch komentářích těch lidí, nebo v tom, jak operuje ten jako historický populismus a podmítá retorika. A tady je zajímavá ještě perspektiva, že tohleto jakoby odkazování k minulosti a práce s minulostí vracuje v nějakých jakoby mentálních schématech, v nějakých přestavách času, přestavách toho celé historie, jo. Teď odkazu právě těm autorům, jako jsou Reinhard Kozel, nebo François, nebo Paul Ricoeur, kteří říkají, že prostě myslí v nějakých režimech dějnosti, jo, a nějak sám jeví minulost, tak nějaký schéma časový prostě. A když jsem třeba ty komentáře internetový, jo, ty jsou velice věrný tomuhle sport operou jakoby v těchto těch stabilních časových strukturách, jo. Reinhard Kozel říká, že prostě u 19. století jsme v tom modernistickém režimu času a mě to přijde, že velice to tomu odpovídalo, jo. Možná je jakoby marmej sisyfovský boj s větrnýma mlýnama, do nekonečna vyvracet prostě lži, protože lži je nekonečno, pravda je jedna, jo, to je prostě těžký to všechno, je to jasně není, no, ale je to jakoby těžký to nekonečna vyvracet prostě, jo, kdy těch lží prostě jednou vyvrátíte a prostě usechnete hlavu hydry a tam 10 dalších, jo. A možná moc dobrý zamířit pozornosti právě ty způsoby, jaký si myslí o minulosti, jo, a tam prostě ty komentáře, není to modernistické režim věnosti a ještě jedno specifické provedení, třeba co provozují historici nebo pozitivistický historici. Jo. A představa, že mají věci jednu příčinu, jo. Nějaká, jeden nějaký kořen, jedno jádro, například tam byly ty satanisti San Francisco, jo. Ale upřímně, když jsem za studií byl na přednáškách historie, tak jsem tak kritický, než ta jedna příčina, jo. Že, no tak ty Habsburkové začaly na tomhle jednom hradě někde v Rakousku, jo, například tam prostě. A to jakoby vysvětluje potom, já nevím, až všechno po první světovou válku, jako by ten jeden hrad někde v nevím středověku, prostě, jak si se mohl mám přednášky, nebo ten cepickový, nebo na paměti, a jo, a podobně, tohleto i vůbec proč čekáme, jakoby od minulosti nějaký autoritativní vysvětlení, no, to je taky pořád ten režim dějnosti. Jo, takže možná by bylo zajímavý na tyhle ty schémata, jak myslíme o času se orientovat a s těma bojovat, jakoby, nebo ty kultivovat, nebo prostě, nebo rozrušit tohleto. A otázka je, co se už myslíte. Vlastně do jisté míry odpovídám tady kolegyni, tak já si myslím, že tady nevystupuju, jak vlastně to říká jakoby Max Weber, vlastně ten kouzelník, který jakoby má vlastně tu magickou formulu, aby všechno vysvětlil. Já osobně jako vnímám jako roli historika prostě jako člověka, který vstupuje do pluralitního dialogu. Jo? Že nemá vlastně taky hned jakoby všechny věci, tak jak se to zmiňoval, vlastně jednu příčinu a jeden důvod, ale právě tady jakoby se ta pravda o minulosti vytváří vlastně z několika různých jakoby pohledů. A jakoby já jako historik mám, a to je teď mluvím za mě, to není prostě nějaká teze, metodologická, ale já prostě do toho vstupuju právě s tím, že jsem otevřen těm podnětům a snažím se tedy vést s těmi dalšími názory rozumnou diskuzi. Já jsem teď plný vzpomínek na hodiny paní docentky Pickové, tak se snažím přeorientovat zpět. Tohle je vlastně strašně zajímavé, že máme úplně novou komunikační situaci, držme se třeba zatím historické látky, byť politologové určitě by mohli dodat spoustu dalších oblastí, ale vlastně některé ty vzorce jsou velmi stabilní. Je to zrada Německa, Francie, to je prostě něco, na čem ten článek hezky postavíte, antisemitismus velmi hezky funguje, další věci. Takže ano, to vyprávění je vlastně stabilní, ale podle mě je důležité si dobře definovat, jak se změnily ty podmínky. V oblasti mediálních studií třeba je zajímavé, vy jste zmiňovala tu mediální logiku, to bylo strašně, strašně velké téma, ale pak, jak se to všechno rozrůznilo, tak to trošinku upadlo. Mám pocit, stejně tak politická ekonomie médií nebo komunikace. Byla to vlastně nějaká ta kapitalistická televize, teď se bavme, jaké to má fazety. Ale myslím, že už se to zase znovu ustavuje. Už je ta ekologie těch nových médií je nějakým způsobem, sice neustále tekutá, ale nějakým způsobem se ustavuje. Právě myslím, že ten Aeronet je docela hezký příklad. Víme, jak to funguje, víme, jak je to zhruba financovaný, nevíme, kdo je šéfredaktor, který se jmenuje Velký kolotočář, ale, nebo říká si tak, ale víme, jaké používá ty narrativy. A skutečně souhlasím s tím, že tady
Proto jsem mluvil o tom, ať to nevnímáme jenom jako mediální fenomén nebo historický, ale jako spíš sociálně komunitní, dynamický fenomén, tak spíše se nebavme o tom, jak vyvracet pravdu lež. To často pak tam funguje nějaká amplifikace, jenom a jenom podporujeme ty příběhy, to jenom odbočka, to jsme si dobře vyzkoušeli v covidu, kdy minister zdravotnictví na závěr vždycky říkal, co jsou ty špatné dezinformace. Takového prostoru pro dezinformace, myslím, žádní dezinformátoři ani nevěděli, že dostanou, když v přímém přenosu se opakovaly ty jejich věci. Takže tak to asi ne. Myslím si, že tam je strašně důležitá právě role se nějakým způsobem smířit s tou pluralitní historií, více pluralitní, kde bude i spousta věcí, která se nám nelíbí, a zaměřit se spíše na to trénování nějakých schopností. Já jsem zmínil to laterální čtení, to je vlastně hezký příklad, kdy řadíte nějaké věci vedle sebe, ale musíte se naučit řadit ne tak, jako když si otevřete Aeronet vedle toho protiprout, vedle toho AC24 a CZ24 a máte pocit, že jste si vlastně racionálně kriticky seřadili ty podpůrné argumenty. Je to nějaká technika, kterou když se naučíte, tak do toho epistemického autu prostě vstoupíte trošku později nebo ideálně nikdy. Takže jenom abych shrnul, tohle je vlastně strašně důležité, že se třeba ustavují nové komunikační situace, ale vlastně spousta z těch starých, jak to říct, starých linií, jakým způsobem fungujeme, jako je právě ta časovost, lokálnost ve smyslu, co si myslíme o Německu, co si myslíme o Francii, co si myslíme o Rusku, to je vlastně velmi důležité, tak nějakým způsobem trvají poměrně silně. Z mého pohledu opravdu to důležité je nějakým způsobem v tom školství mít pro ty studenty i pro nás jako dospělé osoby nějaké nové kompetence, jak si s tím poradit, a ten krach je nevyhnutelný jednou za čas, ale ať je ho co nejméně. Tolik za velmi rád sobě. Chce někdo z panelistů ještě velmi stručně uzavřít? Já se omlouvám všem kolegům, kteří vztahovali ruce po mikrofonu, ale musíme už náš panel ukončit. Děkuji všem účastníkům tohoto panelu za jejich pohledy, za ochotu k diskuzi a vám za pozornost a taktéž za ochotu k diskuzi a k naslouchání. Pravděpodobně zazní nějaká organizační informace.